Dobrý večer. Dnes se budeme věnovat budoucnosti financování sportu a pozveme vás do liberecké Tip Sport Arény, kde se koná veletrh vzdělávacích a pracovních příležitostí Eduka. Jak bude do budoucna financovaný sport, jakou úlohu by v tom měl hrát stát a jakou regionální samosprávy? To bylo tématem panelové diskuze, která proběhla tento týden v sídle Libereckého kraje pod záštitou hejtmana Stanislava Eichlera. V posledních letech se tak rozmělnilo financování, že dnes nikdo nemůže dělat ani finanční plán, ani na té nejnižší úrovni, tam, kde se staráme o naši mládež a žáčky, ale také ani bohužel na té nejvyšší špičkové úrovni. Jedná se o ty kluby, které skutečně odvádějí ty nejvyšší výkony. Já reprezentuji Českou republiku. A zde v té panelové diskuzi zaznělo spoustu témat, samozřejmě od toho, že co se týká dřívější doby, tak především sport byl financován z výnosů Sazky. Bohužel Sazka je jedinou sázkovou kanceláří na celém světě, která zkrachovala. A otazníkem je pochopitelně proč. Takže dnes teď v této chvíli probíhá panelová diskuze, kde padá spousta nápadů od třeba návrhu na to, že by měl být sport financován určitým zlomkem procenta ze státního rozpočtu a samozřejmě až po více zdrojové financování, kde by se měly podílet i místní samosprávy, ale také i soukromí sponzoři. Takže účelem je, aby se nastavila cesta k tomu pravidelnému financování sportu a k systémové práci. Podle hejtmana je jasné, že podílet by se měl i kraj. Nesmělo by se zapomenout samozřejmě na nikoho, ani na ty oddíly, které působí na městech a obcích, ale stranou by se samozřejmě neměly nechávat ani ty špičkové kluby, protože přece jenom ty kluby, které hrají první ligu, extraligu v hokeji, reprezentují i ten kraj, takže i kraj by se měl pochopitelně podílet. Ale jak jsem řekl, gro těch peněz by mělo jít samozřejmě do mládežnického sportu a do výchovy a vytváření podmínek právě pro ty mladé sportovce. Tip Sport Aréně se až do zítřka koná veletrh vzdělávacích a pracovních příležitostí Eduka. Už máme letos šestý ročník a vlastně okruh těch návštěvníků a samozřejmě i vystavovatelů se neustále zvětšuje. Kraji záleží na tom, aby veletrh mohlo navštívit co nejvíce dětí, a to nejen z Liberce, ale i okrajových částí kraje. Letos dokonce pozvánky mířily i do škol za hranicemi sousedních krajů, neboť i odtud žáci do škol v Libereckém kraji míří. Liberecký kraj každoročně přispívá vlastně základním školám v regionu a jak říkám teď i v blízkém okolí na to, aby vlastně se mohli přijet podívat na tento veletrh vzdělávání a pracovních příležitostí. Na veletrhu školy prezentují svou činnost. Je to pro ně do značné míry existenční záležitost, protože konkurence mezi nimi neustále roste vzhledem ke klesajícímu počtu žáků. Především odborné školy jak musí nabízet a ukazovat lidem, co se u nich děje, protože ta škála těch oborů je velmi rozmanitá a je bezvadný vždycky, když to vidí prakticky, vlastně, když dokonce si můžou často promluvit i se s aktuálními tedy žáky těch odborných škol. A samozřejmě ale vystavují i třeba gymnázia, ale není jich tolik. Je to především o té práci třeba manuální anebo práci technické a samozřejmě tam ty odborné školy mají jako jednoznačně prim.